Takže chlapi, nejdříve si shrneme nějaké chyby. Říká vám tohle něco? Vidíte se v tom? Tohle to dělá většina z vás. Stojí v parketu, pokokuje po babách a drží drink v ruce. To je celý špatně. Drink byste měli držet takto. To znamená u nohy dole. A když už se chcete dívat, jakože byste správně neměli, tak s drinkem u nohy. To je první zásadní chyba, kterou dělá většina z vás. Vyčkává a slintavě kouká. Nedělejte. Chyba číslo dvě. Určitě to také vydáte v klubu. Opět to dělá 90% chlapů. Žena tančí, chlap k ní přijde a začne se na ní lepit. A u ní tančí a neustále tančí. Ta žena nemá prostor a vůbec neví, kdo tam je. Ona se podívá, ohlíží se, kdo tam je. A může jí to být krajně nesympatický, nepříjemný. Nedělejte to. To je chyba druhá. Chyba číslo tři. Žena tančí, vy tančíte, ale moc se usmíváte. Nedělejte to. Není to sexy. Chyba číslo čtyři. Moc projevujete zájem té ženy. Když tančíte, ona tančí, jdete za každou cenu k ní a ona jde neustále pryč od vás. Nedávejte tolik zájmu. Nedělejte to. Chyba číslo pět. Jdete pro holku, abyste šli tančit a berete jí za jednu ruku. Automaticky žena se bude něco chytat a vás bude pouštět. Nedělejte to. Případně, když tam bude mít kamarádku, opět tý kamarádka může tahat a děláte přetahovanou. Nevypadá to dobře. Chyba číslo 6. Nebuďte hned slizký, oplzlý. Málo která ženská to ustojí, možná ženská, která je hodně vylitá. Nedělejte hned. Automaticky žena se od vás bude stranit. Chyba číslo 7. Nežadoníte. Ahoj, šla by si prosím tě se mnou zatancovat? Ne, dík. Nešla by si, prosím? Ne, fakt ne, já musím za kamarádku. Je to ubohý. Nedělejte to. Chyba číslo 8. Nenalejvejte se. Dělá to spousty mužů. Tak na co mě budeš? Čau. Čau. A co si dáš? Nevím, třeba vodku. Tak pojď. Chyba číslo 9. Nekupujte hned ženám drinky. Nejste v bordelu. Chyba číslo 10. Nekoukejte a činíte. Automaticky hned jděte a berte ženy. Neváhejte, oni sami nepřijdou. Tak chlapi, teď si ukážeme, jak lze oslovit v baru či na diskotéce nějakou ženu, abyste ji nějak zaujali, abyste byli jiný než ostatní. Stačí k slečně přijít a říct, čím to voníš. Nic neříkej. A řeknete nějakou vůni. Je tam důležitý, abyste tam dali ten prst, když ta slečna se nadechuje. Další možnost. Čau, já jsem David. Ahoj, Danielo. Čau, Danielo. Ale s kamarády se tady hádáme, kdo lže víc. Vy ženy nebo my muži? Si záleží. Na čem záleží? Můžu pohledu. Já bych řekl, že ženy. A proč? No mám k tomu logicky vysvětlení. Tak vy vždycky říkáte, jak chcete. Prince na bílém koni, aby byl hodnej, aby se o vás postaral, aby byl upřímnej. A s kým skončíte? Jak kdo většinou zhejzle. Přesně tak. Pojď. Další možnost, jak slečnu oslovit, aby to bylo hravé, je, když slečna má nějaký drink, tak mu přijdete a uděláte toto. Prv slečno, už vám bylo 18. A to je tvůj drink? Teď už to vypadá, že ano. Já jsem David, čau. Daniel. Ahoj. Ahoj. Co to piju? Vodu. Fakt vodu? Jasně. Vidíte? Je to o tom, abyste byli hraví. Chlapi, další možnost, jak oslovit slečnu, je... Ahoj. Ahoj. Já ti děkuju. Za to, že máš styl a můj se pořádně oblékat. Vyzkoušejte si to, pánové. Sami uvidíte, jaké budou reakce dívek. Chlapi, možná se ptáte, jak ještě jinak oslovit ženu v klubu. Možností je opravdu mnoho, nebojte se toho. Ukážu vám další názorný příklad. Ahoj, co slavíte?
Ahoj, jsi narozeniny kamarád. Fakt, my taky, čau, já jsem David. Daniel, ahoj. A kolik je? 28. 28? To kamarádovi 150 a furt je chillej. To je také možnost jako slovit. Další možnost, když slečna je u baru a chcete být hravý, jiný, odlišit se. Můžu tě poprosit? Já zároveň mám nějaký svítko a překážu mi tam, dáš mi to pryč? Dobrý. Jo, jinak co piješ, já si tady budu objednávat. Počkej, ale teď jsem byla na řadě já. Další možnost, jak slečnu oslovit. Buďte hraví. Chlapi, představte si, že jste stále někde v klubu, baru, diskotéce. Jsou tam schody a slečna jde po schodech. Můžete ukázat takzvanou galantnost a dominanci. Slečna jde po schodech, vy podáváte ruku, ona si říká, že jste asi gentleman, pomůžete jí po těch schodech dolů, už je dole, ale stále ji nepouštíte. Chytáte si její ruku a jdete s ní třeba na parket. To je další možnost. Další možnost, když jste v klubu a máte nějaký modný doplněk, jako mám klobouk, stačí udělat následující. Povídej mi ho, díky. A odejděte. Je to další způsob, jak být jiný než ostatní. Pánové, určitě se vám stává, když jdete po obchodním centru, že se vám líbí nějaká sexy kočka. Stačí oslovit a něčím ji zaujmout. Můžu tě zastavit? No. Máš ráda výzvy? Určitě. Co kdyby se mě převlíkla do něčeho, co by mi elegantně slušelo? Ne, není odpověď. Tak můžeme to zkusit. OK. A můžete jít do obchodu a něco nakoupit. Slečny totiž rádi nakupují a mají rádi opravu výzvy. Když už jste slečnu zastavili na ulici, je důležitý udělat další krok. Odchylíte slečnu od směru chůze, kam měla namířeno. Je to z toho důvodu, aby na to zapomněla. Třeba se záměrem uhneme na stranu, aby jsme nepřekáželi lidem. Chlapi, další možnost, kterou můžete využít, když vidíte nějakou slečnu, která něco datuje do mobilu, tak můžete přijít se slovy. Prosím tě, už mi nepiš. Už jsem tady. Ale já nečekám na tebe. Tak, teď jsi mě psala, ne? Ne, já tě neznám. Já jsem David. Daniel. No vidíš, už se známe, tak už mi nepiš. Je to další možnost, jak slečnu oslovit. Tak jak se vám to líbilo, chlapi? Pobrali jste všechno? Zjistili jste, které chyby děláte? Nebo jste se v něčem viděli? Je na čase to změnit. Líbily se ti názorné ukázky? Našel jsi se v některé z chyb? Pokud ano, těš se na příště. Máš proč. Uvidíš hravé způsoby oslovování holek v klubu a na ulici. A nejen to. David tě naučí, jak zaujmout ženy i na parketu. Vydej se v příštím videu na cestu úspěšného chlapa. David tě povede. Dej o tomhle videu vidět svým kámošům tlačítkem sdílet.